Dneska lidi uvidíte neuvěřitelný souboj síly. Budete svědky, vole, neuvěřitelných výkonů. Doufám lidi, že jste připravený na ty masakry, protože... Já už se natínám. Jánko asi teda úplně není, ale věřím, že dneska to bude absolutní peklo. Jdeme se opalovat, ne? Ne. Dneska uvidíte 7 disciplín, které otestují naše síly. Budou to tlaky s jednoručníma činkama s 60 kilama na absolutně nejšílenější výkon. Neskákej mi do toho, uvidíš, že tě rozsekám na sračku. Zároveň budeme soutěžit s tím, kdo se přitáhne víckrát. Budeme házet 20 až 30 kilovým medicinbalem do dálky, hodíme neskutečný souboj v pálce a taky uvidíte přítahy, nebo vlastně takový... A zároveň uvidíte souboj v tom, kdo má větší sílu, protože se dostaneme na popruhy, přivážem se lanem a budeme táhat od sebe a kdo přetlačí toho druhého, tak ten bude největší král dnešní bitvy. Jánko mě trošku vykojil, protože jsem spocen jako prase, trošku jsem nervózní, zapomněl jsem, že těch disciplín bude malinko víc. Úplně jsem zapomněl na tricepsový Skull Crushers a zároveň MMA fight. Takovou blbost jsem zapomněl, že jo. Koho by to zajímalo nějaký MMA. Staneš přes držkou, budeš čumět, kamaráde. Co mě žereš do hajzlu? Moje maliny. Dobrý maliny, ale i málo, přidej víc. Všem sousedům rostou a mě tam vyrostla jedna, ty jsi mi ji sežral. Janko je slaboch a já mu prostě chci dát všechny výhody, které tady máme. Takže on přišel s tímhle debilním cvikem, který se jmenuje vlastně Francouzák ze země. Přece tak. Jo, nevím, co to je za debilitu, nikdy v životě jsem to nedělal a proto mě nezbývalo nic jiného. Ty si nikdy nedělal ani Francouzáky. No, neumím jako no. A prostě ho budu rozsekat a nebudu nad tím přemýšlet. Čumte. Tak já se namotivuju. Dobro. Ale že nechtěl jsem ti to říkat, ale mám na to osobák 100 kg na 3. Já opravdu nevím, co jsem za debila a proč si vždycky do videa zvu jako lepší od 30 kg větší monstra. Můžete mi to jako někdo vysvětlit, jako ty moje myšlenkové pochody? Máte rádi fotbal? Ty máš rád fotbal? Já se rád hraju s koulema. Hraješ si rád s koulema? To je takový hobby. A spíš by mě zajímal ten fotbal, co si myslíš? Já to nebudu kopat. Já jsem měl rád fotbal, když jsem byl malej, ještě jsem ty vole koukal na něj s dědou, ty vogo, ten už tady teďka s náma není, ale v tu dobu jsem se naučil, jak pořádní fotbalisti hážou auty, ale my nejsme žádný sračky, rozumíš? Takže budem házet trošku lepší ty auty. Se rád podívám na tebe teda, že tu budeš takhle házet teda. No, no pojďme. Tak si to vyzkoušeme, si 15 a kdo hodí dál vyhrál. Já jsem myslel, že to jako hodí dál, třeba tam aspoň k sousedům nebo do bazénu. Utopí medicinbal, kdo bude vytahovat? Otoč mě, jak vám křeč v prdeli, ty vlasko. Ale jsi natrhl prdel u hodu medicinbalem. A ještě musím stát ve stínu, protože jsem si sundal idiot boty a teď mě pálej nohy. Kámo, máš tady záhradu plnou píčavin a ty jak označení použiješ své boty na rozpaleném betonu. Zhruba jsem hodil 20, dám do 15. Souhlas? Zhruba tak. Já jsem tak silný, že já necítím váhy, já kámo stovku bych hodil na to samé místo. To je úplně jedno, mě váha nehraje roli. Vůbec. Za to tě platí na internetu, že kecáš furt píčeny. A za to, že máš natrženou prdel, tě platí asi hodně, co? Už víme, kde jsi vzal na ten barák, necháváš si natrhnout prdel. Běž dál, proč jsi tak blízko? No dál! Běž dál! No ještě! Ještě! Běž! Yes! Ale je lepší v tomhle, no. Uznávám. A to má natrhlou prdel. Kámo, s natrhlou prdelí mi natrhl prdel. To je umění. Co to máš za to proužky na tom? To je z toho trapného cvičení bicepsu, víš, jak nikoho to nezajímá. To bych se podíval na těch 48 videí, jak to udělat. No, takhle. Když se na ně podívám, tak budu mi taky. Pipíš. Aleslamka.cz, lomeno online pomočka trenéra, budeš mi bicáky úplně všude. Řekneš lidem, v čem tě porazím teď?
Hele, tak víte co, jestli chcete lidi porazit Aleše ve všem ostatním, kromě pruhu na bicáku, tak já Michalov.cz. To uvidíme teď, to uvidíme teď. Řekni, vole, lidem, čím tě rozsekám. Dělej, řekni to. No, hodíš dál balonem? Ne, teď. V tepáce? No. Dobrý vtip. Pokračuj, řekni jim to, já ti hajím ukážu, jak se všechno nepleteš. Hele, půjdeme teďka páku, ale protože normální páku bych tě ponížil jak malý obsa, to není ani fér. Chytneme se takhle. Tím pádem tam jsou Alešovi bicáky napruhovaný, laťáky tady žilnatý. A to, co já mám silný, vůbec nebudeme ani používat. To bude to fér. Tak běž. Pojď. Běž se připravit. Já jsem ready, vole. Bůzo, pojď. OK. To pomůžeš mě? Pojď, chyť to vzadu, vole, vzadu to vem. No. Vzadu, vole. No, ještě, pevně, dobrý. Můj put! Jemu se to nelíbí! Pozor na můj put! Dej si pozor! Tohle to dám! To zvrátí! Dal kolenu do kulí, ty kreténe! Ještě jsem tě posral málem v rohletu. Kámo, takový koleno letající na mě, jsi normální. Já jako, jsem zkontrolovat trencle, vole. Jako naštěstí to docela zakryl žaludy, jak bych byl v prdeli. Kámo, to už chystáš to MMA, ne? Co jsi ochotný udělat, aby se ti vrátili followers? Spíš co nejsem ochotný udělat. Teď nemůžu odpovědět, on co dám si domů, trhnu si prdel, kvadráky, všechno. Jako jestli mu za tohle nedáte like, odběr, zvoneček a nepřijdete o týden, tak jste úplný Nepřijdete o týden? Vydáváš týdně, ne? Ne. Jak často vydáváš? 4-5 dní. Posledních pár dní, jinak jsem vydával každý 2 dny. O čem furt točíš, vole? Jak vypadáš dobře, to ti nechám. Další na řadě jsou tlaky s jednoručníma činkama, pojedeme 60, žádná speciální technika, prostě tak nějak, ať to vypadá, ať to není úplná blitka. A kdo z nás dá víc opakování, ten vyhrál. Když se mrkneš na moje kozy, jsou na tom velmi dobře, co ty? No tohle je jediný cvik, co ti jde, takže jestli tě porazím tady, tak hotovo. Šest bych dal. Come on! Fuck! Yes! Go, fuck! Si! Dobre! Prde! Prde! Fuck! Yes! 7! 8! Come on, 9! Fuck! 10! 11! 13! Nesnáším tě! 14! 15! Jeden cvik, co ti jde? A nic, no. Tak uvidíme na dalších. No, pojďme. Uvidíme. Další na řadě je přetahování slanem. Ty vole, dělal jsi to někdy? Utáhnu 20 tunový kamion. Co jsi řekl, kurva? 20 tun kamion. Dělal jsi to už někdy, jo? A helikopteru jsem tahal. Který debil vymyslel tuhle tu disciplínu? Ty? Já jsem na tě nepřemýšlel, se úplně přiznám. Já vidím, no. No, myslel jsem, že tady třeba porazím. OK. Tak jo, já jsem to nikdy nedělal. Jako asi dnešní všechny videa, vole. Myslel jsem, že ty taky ne. Každopádně, jednu fintičku tady možná teda jako bude hrát v mojí roli, jo, protože já jsem normální, mám tady tuhle tu vestu a vyndal jsem si všechny závaží. Nechal jsem si půjčit tamhle tu vestu a aby to lidi neukradli, tak majitel si to tam nechal všechno zašít. Takže jedna má 20 kg. Takže necháš mě si vzít tu 20 kg vestu, aspoň na trošičku srovnání. To je vychcánek tohleto. Dobře, no. Aspoň trošku. Dobře, no. No, OK. Hej!
Jako čekal jsem, že to bude rychlý, ale tohle jsem nečekal ani já do prdele. Já jsem nedal ani 3% síly a už bylo po všem. Co to je, kurva, kde jsi vzal ty vesty? Dojdi, Janko, mám všechno na video připravený, dobře si zacvičíme. Všechno je ready, nic nenos. Ty nadáváš, vole, ono se ti stalo, že jsi pod ksichtem do země, vole. Já jsem si aspoň jednou viděl strongmani v televizi, tak vidíš, že tam mají ty ruce u toho, ne? Já jsem, vole, udělal tohle. Jedinej, ale ještě takhle, hovno, já jsem byl takhle, ty to teď to udělalo. A já. Kámo, tady máš mi ty ruce. Vždyť říkám, já měl tady a já udělal. Hej! Kámo, tohle je novej grip, já si to držím, aby mě to neškrtilo. Já jsem toho byl taky čekal. Já jsem musel šlapat dopředu, takhle. Já taky neboj, ale ještě jsem furt neprohrál. Už já. Dobře, seš lepší, no. Jez, porazil jsem člověka, co to nikdy nedělal v něčem, co jsem dělal 4 roky. Teď uvidíš, jak tě porazím na přítahy na hrazdě, lidi. Budeme vedle sebe. Kdo dá víc, ten vyhrál. Počítá se brada nahoře a zkusit tělem vojebávat co nejméně. Jdu pro tu vestu zatěžovou pro tebe? Ale se to nevím. Kámo, ale jen teď jsi mě dostal do blbý pozice, protože jestli mě fakt porazí se zatěžovkou, tak budu úplný. 3, 2, 1, teď! Zvedám nebo počítám, nevím dělat do boje, ale máme kameramana, podíváme se. 12 a 3. OK. A dobře, no. Ale věřil jsi, kámo. Bez tím mě porazíš to asi. Kolik to má? 20, no. No tak to vyhráš bez toho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jsi lepší, ale nebylo to tak jednoznačný teda. Ne, ne, jako kosiče. tak, bál jsem se jak svině. Do 6 dobrý a 7. Další disciplína, závěrečná. MMA fight. No počkej. Měl to být MMA fight. A nejdřív říká, no ale já se nechci mlatit pěstma. Říkám, dobrý, nemusíme, můžeme se jenom začkrtit. No počkej, já se nechci ani škrtit. Tak nám z toho vzýšlo zápasení na zem, ne? Ale už to není MMA teda. Je. Tak je to MMA, dobře. Takže pravidla. Kdo dostane druhého na lopatky a chvíli ho tam podrží, vyhrál. Pojď! Nevím, to se počítá? Jo, jste side control. OK. Yes. Já. Ale musím říct, že čekal jsem všechno. A že si takhle naběhneš kolečko. To jsem nečekal. To... V takhle starým sportu přichází na nový strategie. To je hustý. Jsem prostě dobrý. Ale za mě super fight. Alež tam dal inovace, které nikdo nikdy neviděl. Nakonec teda skončil na lopatkách, ale bylo to super. Já jsem si zatáhl dobře. Hele, chvíli, co jsem ležel na těch lopatkách, jsem si myslel jako, že vedu. A pak jsem si vzpomněl, ježíš, to vlastně asi prohrávám. V zápolu boje jsem zapomněl, co se děje. Ale nerovinu, jako v téhle pozici, jako i v normálním boji, jako prohráváš. Jako ten side control zrovna jako nechceš nikomu dávat, že jo? Děkuju ti, chlape. Lidi! A mimochodem, můžu ještě upozornit na jednu věc? Poprvé s někým dělal něco sportovního a já dýchám v pohodě. Jsi zadýchaný? Jsem, já jsem šel to naplno. Nebo jako nevím, jestli naplno, ale snažil jsem se. A tak nebyl jsem to tak na hovnu, ne? Super to bylo. Jsem nevěděl, jak tam mám běhat jako kačátko, nebo co mám dělat.
Takže dneska jsme měli epickou battle za Lešem. Jak to dopadlo? Dopadlo to absolutně výborně. Já bych vám tady jako chtěl třeba sečíst nějaký výčet, ale myslím, že vůbec nemusíte, je všem jasný. Viděli jste kdo to, je dneska silnější? Bomba. Pojďme oslavovat vítěze, vole. Fucking Janko, vole, tady Janko. I u mě je sakra vítěz, von. Gratuluji, chlape. A moc tě to asi nestálo úsilí, viď? Hele, zacvičil jsem si skvěle, super tréninkový den. Vydejte like, odběr, zvoneček, přijďte tady zase o týden. Kupujte naše plány, p***ni. Ne, kupujte jenom naše plány a nenechte si ještě ujít, pokud jste ho náhodou nechali. Zpětně video, který jsme si nějakým točili, myslím, že to byla velmi dobrá, podívaná, poslouchaná. Strašně mě to bavilo, strašně mě bavili obě dvě videjka. A já jsem se užil, napište, jak vás bavilo naše kombo. A vidíme se, když tak příště. U tebe? Asi jo. U Janka. Mějte se krásně. Čau.